proč jsem přijela. Protože z lehkého kalkulu, protože jsem mám fantastickou kapelu Baromantika, vydali jsme teď DVD Live at Café v lese a byla to asi jediná možnost, jak si zahrát. Jinak pro mě bylo samozřejmě, není úplně jednoduchý přijít do show Jana Krause. Už jsem to vlastně dvakrát nebo třikrát za svůj život odmítla, protože nejsem moc dobrý mistr slova, argumentací a tak. Takže myslím si, že si umím dost rychle nechat vyplašit, takže jsem se trošku bála, že mě tady popraví. No. Ani nad tím nemíním přemýšlet. Jak se mu líbilo na Slavících? Nebudete mu to pouštět teď předtím? To je fakt, já jsem dělám samozřejmě. Jako přesto, že jsem nervózní, tak jsem dost sarkastická ráda. Jestli se těším, já to vůbec nemíním v tenhle moment nějak hodnotit, protože se chci zůstat v klidu, abych se nevypsychla náhodou.